Tak dnešní den jsme začali nákupem potřebných ingrediencí pro naše umělecké výkony. Takže samozřejmě ovoce, zelenina. We are leaving. My English is better. Co jsem to chtěl? Takže ovoce, zelenina, samozřejmě alkohol vůbec, to ne. No. Takže to je náš oblíbený obchoďák a za chvilku se vracíme zpátky na farmu. Jo, já vím kam sáhnout, kámo. Tak si to musí udělat v životě pěkný, takový flaštičky. Kol, není to málo? Že... To mám na dva dny. No právě. Když jdeme na pohodu z pozici. Couldn't get them all in the fucking room at the same time, so I literally locked them in the studio. Worked for like 2 hours. Don't make me do it. Can we drop in? Daj to som bola, tak trochu nesmela, ale už sa mi stíska. Fuck yeah. Awesome. Narozenie. Ale ten smysl je perfektní. Vyvolat paniku v našem rybníku. A pak být za štíkot. Tam vlítnou, tam být tam za štíkot. No, přesně. Přesně ten smysl je perfektní. Ota má teda hotovo. Počkej, ostřím. Dobrý. Ota má teda hotovo. Už mu asi letí letadlo. Tak no, čau. Co je tohle za divný divadlo? Tady se asi něco propadlo. Už já mám hotovo, a půl dne a celá deska nahraná. Tak good, jo. A máte tady nechutnou, mrtvou kuru. No, počkej, ten se točí, ne? Že no, ten ne, se ještě otočí, toho už máme nafilmovanýho. No, takhle. Hele, ale podle mě tak ideální... Good luck, man, ty vole. Fuck yeah, I'm done. High five, man. Rychlo pašky, podrož. Jo, to je poundit, já jsem udělal chybu, jo, to je poundit a high five je tohle. High five je tohle. Tohle je high five. So, drums done? No, Dave Weck will come in tomorrow. I'm waiting for Marvin to go to bed so I can go in and do him again. Okay, so, perfect. You're almost done the lyric. Ty vole, teď spadnul chudáka, jehle, je ony. No, teď je teda docela hajzl, tak co budeš dělat? Ty ho zavostříš nebo ne? Ty ho to fakt nezavostříš. Musíš nasvítit, aby zavostříš. V pytli. A ten je dost bezmocný, co udělá? No, no nějaký křídlo. Tak vytáhnu křídlo. No krovečko. Ale jedno křídlo, druhý a odletí do nejbližší hospody. To nedá. Tím to posral, že vytáhnu. Ještě jeden pokus. Ví, jak na to, on chce na kromlec. Ty vole. Akce. Vrtulník. Boj o život v přímém přenosu. Kamera přestala ostřit, protože se zahýbat.
Jede někam. Hele, on to dal? A už normálně v pohodě. Ty, to je nedrsný. Hi, I'm Mike. I'm Welsh Beetle. Díky tady. Takový Beetle. I'm the ghost of Freddie Mercury. Mám to tady šel říct, ty. Kluci. No, I'm the owner of this studio. Freddie!